Adventní doba je čas, který velmi často doprovázíme velkým spěcháním, nakupováním dárků, možná běháme po večírcích nebo koncertech. Ale původně byl advent časem přípravy. Možná, že dnes mnozí z nás bychom chtěli, aby ten náš adventní věnec hořel už rovnou celý. Ale původně lidé se připravovali nebo chtěli připravit na Vánoce. A tak vám přejeme, aby váš advent byl časem pokoje, časem přípravy, abyste Vánoce mohli prožít v klidu se svými blízkými. K tomu vám přejeme všechno dobré.